tak my jsme samozřejmě rádi, že jsme první nějaký tlak a první třetinu proměnili gólové šance, které jsme měli, a to nás si myslím popohnalo a první třetinu jsme drželi poměrně dobrou úroveň. Druhá třetina byla trošku rozkouskovaná tím, že bylo spoustu vyloučeních a nemohli jsme se tolik dostat do tempa. Ve třetí třetině jsme to nějakým způsobem kontrolovali, ale jsme hlavně rádi kvůli tomu, že se nám podařilo střelit víc branek během jednoho utkání, což je super, a určitě jsme rádi, že jsme se zapojili do projektu O kapky lepší hokej, aby jsme udělali nějakou dobrou věc, a už po druhé jsme se do toho zapojili a jsme rádi, že se takovýhle projektu můžeme zúčastnit. Tak myslím si, že o výsledku dnešního utkání rozhodla první třetina, kterou jsme odehrali vůbec dobře. Chyběl nám pohyb, chyběl nám důraz v obraném pásmu kolem brány. Inkasovali jsme 4 branky a proti tak kvalitnímu týmu, jako je Kladno, se to těžko otáčí. Myslím si, že potom v těch dvou zbylých třetinách se hra vyrovnala. My jsme kluky nabádali k lepšímu pohybu, k lepšímu bruslení, k jednoduchosti, vycházení z obraného pásma, a to se nám vcelku dařilo. Využili jsme přesilovku, snížili jsme, myslím, nějaké další šance, ale ten zápas byl i do třetí třetiny, myslím si, že otevřený. A tam jsme si ale vůbec nepomohli přesilovkami. Měli jsme 2 nebo 3 přesilovky, ale musím uznat, že soupeř nás k ničemu nepustil. Hrál výborně celoplošně, napadal nás už v našem obraném pásmu a my jsme si s tím nebyli schopni poradit. Samozřejmě měli jsme i krátkou přesilovku 4-3. A tam si myslím, že kdyby v té druhé třetině se nám podařilo dát gól, tak ten zápas nebo ten průběh třeba mohl být ještě jiný. A samozřejmě i za stavu 4-1 ve třetí třetině jsme měli 3 gólové šance, ale prostě my se na každý gól strašně nadřeme a musíme si šanci vážit, a bohužel na jeden gól venku s takovým soupeřem se těžko vyhrává, takže takhle k tomu zápasu. Myslím si zase na druhou stranu, že zítra nás čeká Slavie, zase těžký soupeř, ale ta druhá třetí třetina pro nás může být nějaký odrazový můstek, my na to musíme navázat, a tak jak jsme odehráli první střídání, které bylo výborné, a odehráli jsme druhou a třetí třetinu, jsme měli pohyb a ten zápas byl vyrovnaný, tak musíme zítra pokračovat a čeká nás těžký soupeř, ale my věříme, že si s nima poradíme a že to bude zase dobrý zápas.